My mám taky čtvrtá. Jdu pátou. Ale ty vole. Jak to tam tlačil, ty vole. Kolikátou jdu? Šestou. Šestou. Já už nevím. Vole. Šestou jdete oba. To je přesně, vole, že jsem, vole. Dáme to skurvy. Ne, to už tě fakt, to už jsou fakt nervy. To už jsou nervy. Já to budu nějaký placírou. Podívej, ty vole. Jo, teď jo. Sedmou oba, jo, teď. Ty vole, já to nedám ani rovně, vole, to už je jak na hřišti. Na 3 metry nedám balon, vole. Osmá. Hele. Oh! Nazdar. Devět. Jo. Jsem tam, vole. Milan, když nedá, tak píše 12. Co? Když nedáš, tak píšeš 12. Nech se rozhodí tou vodou. No pojď, budeme tady do té doby, než to tam dáš. Dobře, ale píše se mu 12 jenom, ne? Píše se mu 12. Teď jde 11, tam má víc ještě. Dobrý, no. Jsem nahrává tady nějaký. To nikdo neviděl, vole. Ej, tak ho tam dotláč, ty vole. Asi po čtvrtý už. Pojď, 14. pojď. Co tam dělá, ty monster? No, konečně, ty vole, už 15, krásná. Jo.